Dobrý den, ve studiu eSport.cz dnes naposledy po zápase Slávy a Sivaspor sešívaní v konferenční lize končí a tím pádem si po dlouhé době poprvé nezahrají jaro v evropských pohárech. No a na to, proč se to tak stalo a co to bude pro Slávy znamenat do dalších týdnů, měsíců, roků, se podíváme se Zdeňkem Folprechtem, fotbalistou Vlašimi. Ahoj Zdeňku, vítám tě tady. Ahoj, zdravím. A taky s redaktorem deníku Sport Ondrou Škvorem. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Pojďme si zhodnotit nejdřív ten dnešní zápas. Zdeňku, mluvili jsme o prvním poločasu jako poločasu polohrůzy trošku. Řekl bys, že tím druhým poločasem se Slavia, řekněme, vykoupila trošku? Tak ona by se vykoupila, kdyby, dejme tomu, Standa Tecela ten gól, vyhráli 2-1. I když samozřejmě v Kluži to nedopadlo, tak pořád by to bylo nějaké jako takové rozloučení s tou evropskou scénou, aspoň vítězstvím. Takhle střídání se určitě povedly. Jurásek skvělej, Standa Tecel vlastně byl u toho gólu, co Slávě dala, byl v té velké šanci. Byl ten útočník, který tam vždycky v tom boxu byl, strhával na sebe ty stopery. Takže střídání bych řekl, že se povedly, ale bohužel i když prostě to Balkány to nezvládlo v té Kluži, tak si myslím, že ta Slávie měla na to doma vyhrát a měla vyhrát, ale provázelo jí to, co jí provázelo vlastně celou tou konferenční ligou, celou tou skupinou. V tomto smyslu bylo to uzavření skupiny ze strany Slávie takové symbolické. Bylo to ve stylu toho, jak jsme do toho vstoupili, jak jsme pokračovali, jak jsme skončili, aby jsme jako ukázali skoro, že to umíme dodržet. Ale je mi trochu líto, protože ten druhý poločas, souhlasím s tím, že vykoupení by mělo vypadat jinak, ale když pomineme výsledek a střílení gólů, což samozřejmě se pomíjí velice těžko, tak bych jako s vykoupením téměř souhlasil. Ten výkon bylo něco, co prostě si říkáme, jo, tak to umějí a třeba v lize budou dobrý a budou hrát nějak hezký fotbal. V tomto smyslu řekněme si třeba, jestli Slavia dělala to, co měla systematicky a jestli to bylo doprovázeno individuálními výkony, tedy tohle. Když se třeba podíváme na to, co předváděl na jednu stranu třeba Linger, Tecel, na druhou stranu ovšem třeba Everton, že jo? Tak já si myslím, že hlavně ve druhé půli Slavia dělala to, co měla. Bylo tam hodně balónů dovnitř, ať už vlastně zleva od Juráska nebo zprava od Douděry, který si myslím, že hodně dobře do toho vstoupil, vlastně našel tam i Standu Tecla v té velké šanci. A byl tam takový ten tlak do vápna, byly tam to zakončení, vlastně Ondra Linger, čemu se nedostal tu první půli, takový on má ten čuch jako na ty góly být ten správný moment někde v tom vápně. Tak tam byl, bohužel vlastně to neproměnil. Takový ty situace, říkali jsme si tady, to zrovna on většinou dává, jo, a teď to prostě přestřelil, špatně to trefil. Takže já jsem se rozhodně tam bylo zlepšení v té druhé půli. A jak si třeba říkal Everton, jako na mě to bylo až moc individualistický. Jo, viděli jsme vlastně asi 3 nebo 4 střely ze stejné pozice, jako nepřipravený. A když prostě v 81. minutě vystřelíte z takovéhle pozice, nepřipravený, a viděli jsme i ty jako pohledy těch spoluhráčů, jako Olajinka, Tecel, jo, někdy jsme to vydali, když takhle zakončoval Stanču, jo, ale vlastně ten už si myslím, že byl v tom týmu tak zavedený, vlastně taková hvězda, že se mu to jako trošku víc promíjelo. Ten Everton zatím vlastně ve Slávii nedokázal, že to takhle umí trefovat, v Boleslavi ano, ve Slávii ne, a vlastně jsou tam trošku i vyčítavý pohledy od těch hráčů, protože když v 82. minutě vystřelíte nepřipravenou střelu 4 metry nad, tak vám může trvat další 2-3 minuty, než se zase dostanete do nějakého toho tlaku, v kterém jste. A Everton takhle 2x, 3x zakončil a tím vlastně dostal Slávy pryč z toho tlaku. A Slávy tím postrácela nějaký ten čas a pak ještě tam byla ta jedna akce, kdy vlastně to vypadalo, že to je 2-2. Everton, myslím, se Standou Teclem a vlevo se uvolnil Olajinka. Tribuna Sever tam snad celá řvala prostě, aby mu nahráli, my jsme tady taky ho k tomu vybízeli. Ale on měl hlavu dole a zase jako nepotvrdil to vlastně, s čím do toho zápasu šel, s tím hlavním, že on by měl být tím rozdílovým hráčem, měl by udělat tu akci, tu nahrávku, tu střelu, tak vlastně si myslím, že dneska se mu to úplně nepovedlo. No, jedna věc je to, že on tam právě předváděl tyto individualistické výstupy, na druhou stranu přesně říkali to mnozí, že Jindřich Trpišovský je velmi dobrý v té korekci chyb, a jeho samozřejmě realizační tým také. Tak jestli z tohoto pohledu, co třeba kdyby
ty hrál v týmu Jindřicha Trpišovského a udělal si tam dvě takovéhle věci. Co by pak mělo přijít, nebo co tam normálně přichází? Jako je tam důrazné připomenutí ze strany toho realizáku, nebo si to ty hráči sami vyhodnotí? Protože to, teď to asi teda evidentně nepřišlo, nebo to na Evertona nezafungovalo. Jo, já si myslím, že oni mu to jako řeknou, hráči jako Standa Teco nebo prostě Olajnka, jsou takový persony, v podstatě to jsou kapitáni toho týmu, oba dva, takže ty mu to řeknou, samozřejmě neřekne mu to mladý Doudíra, který tam nastoupil tomu, že to dvakrát nenahraje, tak nemyslím si, že by si na něj jako otevřel pusu, ale oni mu to řeknou, řeknou mu to kluci z realizáku, prostě Jindra Trpišovský, Zdeněk Houštecký k tomu, že bude mít co říct, ukážou mu to na videu. I během zápasu by se to stalo podle tebe? Tak během zápasu to jsou jako to je taková rychlost, že oni tě jako seřvou, že jo, ale vlastně ty i jako hráč v tom zápase, tak nechci říct jako jedním uchem tam druhým ven, jo. Ale bylo vidět, že Everton má od začátku takovýto nastavení, jako dneska já tady něco udělám, dneska vám rozhodnu, a což je samozřejmě super, jako na jednu stranu je to dobře a na druhou stranu to musí dát ve prospěch toho týmu a to si myslím, že dneska úplně nebylo, že někdy to až moc bral na sebe a bylo to až kontraproduktivní. Hmm. Souhlasíš s tím, Ondru, a myslíš si, že to byl třeba trošku právě taky příběh celé té skupiny slavistické, že tam bylo někdy moc až takových individualistických výkonů, řekněme, ze strany některých hráčů, že si třeba nepomohli víc kombinačně, což dneska v tom druhém poločase bylo víc, ale stejně ne asi natolik, aby ani ten zápas vyhráli. S Evertonem souhlasím, ještě bych dodal, že právě jak zaznělo srovnání se Stančem, ale ten už ve Slávě něco dokázal a mohl si to dovolit. Já myslím, že Everton se chtěl ne, že by myslel na Stanča v tu chvíli, ale že právě říkal, oni mě brali, abych byl vlastně nějaký takový, kdo to rozhodne, a on říkal, tak dneska by to mohlo být. Tak poprvé to zkusím, po druhý, on po třetí už pochopil, že to je asi moc, jo. Nevím, jestli by to udělal po čtvrtý, kdyby se tam dostal, ale že on právě chtěl dostat tý svý pověsti nebo roli, pro kterou ho kupovali, jo, tak proto to on chtěl zkoušet. A celkově, neřekl bych, že to bylo celkově individualistický, jo, spíš si myslím, že celkově to bylo nesehraný, jo, anebo dneska. Druhý poločas byl v rychlosti docela. Byly tam nějaký průnikové přihrávky po křídlech, byly tam nějaký zpětní přihrávky do vápna, šlo to i po zemi cíleně, občas to teda nevyšlo. Ale už to bylo nějaký takový, že to vlastně vedlo k těm střelám. 20 jich bylo celkem, nevím kolik na bránu, ale docela hodně střel na bránu. Olajnka tam, on to trefil úplně blbě, vlastně to bychom chytili každý z nás, ale byla to šance už docela solidně. Takových dneska měli víc a ten tlak, který měli dneska, si myslím, že byl, možná se pletu, nejlepší, co se týče dovedení do té koncovky, co měli v Evropské konferenční lize. Dost k tomu přispěla střídání o poločase, trojité střídání ze strany Jindřicha Trpišovského. Přišli Eduardo Santos, přišel pak samozřejmě taky Stanislav Tecl a David Douděra. Zdeňku, myslíš si, že to bylo přesně to, co ten tým v tu chvíli potřeboval a jak obecně se vlastně systémově, dejme tomu, co vlastně oni přinesli, jednak těto hráči a jak se ten výkon zlepšil z tvého pohledu? Určitě bylo dobrý, že vlastně Jindra Trpišovský do toho takhle hodně říznul už o poločas. Vlastně i to bylo takový jako gesto, ukážu vám, jako nejsem spokojený, jo, a musíme něco změnit. Když vystřídáte o poločas jednoho hráče, těžko jako to změní ráz hry, ale v podstatě vystřídáte třetinu všech hráčů na hřišti, tak už tam nějaká ta změna musí být. A já bych řekl, že v podstatě na všech postech, samozřejmě osou, jo, tam to bylo kvůli zranění, ale vlastně Slávě dneska neměla žádný problém s defenzivou, protože si Vaspor v podstatě jako neútočil. Taras Čereba tam trošku měl jeden ten moment, který vypadal jasně, ale skoro hororově, tak, ale nebylo to, že by prostě byla nějak pod tlakem, musela by řešit moc zapeklitých situací. Takže tam to bylo jako celkem jednoduchý i vlastně pro Santose, i když samozřejmě pro ně to teďka není jednoduchý, protože po té kritice to se na něj snesla, ale zvlá to v pohodě. A myslíš, že jsi to vzal k srdci, když jsi ho dneska viděl na tom hřišti, tak přišlo ti, že začíná prostě dělat to, co má? U něj je to těžký, začíná dělat to, co má. On třeba měl těžkou situaci u Lajny kolem půlící čáry tam, kdy byl v podstatě skoro poslední a zase si s tím poradil jako skvěle fotbalově. A my tady řekneme jako wow, že jo, ale to jsou přesně ty situace, jako které jsou na takový té hraně, což třeba dělával Simon Daly, jo, a On tohle má, on to prostě takhle hraje. A ta Slávie to jako vykupovala hostím. Ukazoval to hlavně v Karviní, takhle přece jenom v té Plzni. Ta Plzeň hrála trošku jako z nižšího bloku. A akorát mu to prostě moc nevycházelo. A
nakupili se 2-3 chyby a bylo to vidět, ale myslím si, že on je jako ta povaha, který někdy je to dobře, někdy je to špatně, který je tak trochu splachovací. A vlastně i když se na něj snesla velká kritika, tak si myslím, že on si jako dál pojede to svoje a tedy o to, když se mu to bude dařit, tak je to prostě úžasný, je to wow a on se zapracuje do sestavy a za 2 roky může jít do Bundesligy. A když se mu to prostě nebude dařit, tak ta Slávě nad ním zlomí hůl, protože vlastně už jeden ten styčený prst jako dostal dost velký. Za to Taras Kačeraba, i když dnes nevyrobil chybu vedoucí ke gólu, abych byl opravdu velmi pregnantní, tak přece jenom vydali jsme tam jeho přihrávky, nebo to spíš prostě byly nákopy do úplně pryč, které znovu byly opakované. Mohli bychom tady zopakovat to, co jsme říkali u Evertona. Myslíš si, že to taky se snažil až moc prorvat na sílu? No, potom svým způsobem každý tam měl takovou snahu jít někdy na sílu, ono už to potom nejde. Ten Kačeraba, vzpomněl jsem si v tu chvíli na Vítíka, byť to nebylo tak fatální. Vítík v derby ze Slaví udělal strašnou hrubku, byl z toho gol, což bylo zásadní. A potom tam měl taky několik pasů úplně do nikam, podobně jako Kačeraba. Podle mě už je to trošku i hlava v tu chvíli. Ale ve stoperech jinak dneska asi problém teda u Slávy nebyl. V každém případě, když si to shrneme, tak přišlo ti to, Zdeňku, jako zasloužené vypadnutí z té skupiny, že Slavia teda je na tom třetím místě? Je to zasloužený, protože prostě měla nejméně bodů z té trojce, což prostě je to fakt, je to na papíře. Ale pořád se nemůžu zbavit dojmu, že z té skupiny vlastně podle těch předvedených výkonů měla postupit Slavia z kůží. Jo? Ten Sivaspor je za mě trošku taková anomálie v té skupině a on tou skupinou prošel vlastně přesně tak, jak prošel tím dnešním zápasem. Jo. Když my se tady srovnáme vlastně Slávy, která nepostoupí, a srovnáme Sivaspor, který postupuje z prvního místa rovnou do té finální šestnáctky, tak i kdyby jsme byli nestraní a byli jsme úplně z jiné země, nezajímal by nás ani Sivas, ani Slávie, tak musíme říct, že je to jako škoda pro fotbal. Protože Slávie se vlastně chce prezentovat tím fotbalem, co všichni fanoušci chtějí vidět. A Sivas vlastně ne. A jenom díky tomu, že byl fakt extrémně produktivní, tak vlastně postupuje a dokonce z prvního místa. Takže to je taková jako anomálie té skupiny, si myslím. A za mě i podle těch předvedených výkonů by vlastně bylo spravedlivější, kdyby postoupila ta Slávie s tou Kluží. Ale fotbal je tady v tom někdy krásný, někdy krutej, že vyhrajete zápas, kde hrajete špatně a máte obrovské štěstí a někdy ho prostě prohrajete. A ten Sivas měl to štěstí a navíc prostě ty góly dal, jo. Vždycky ty góly dal. Kluži dal doma 3 góly, jo. Slávy taky toho góla dal. A je to zase z penalty, z jediný střely na bránu. Ale pořád se nemůžu zbavit dojmu, že Slávie měla jít z prvního místa, Kluž třeba z druhého nebo naopak, ale že Sivas prostě neměl postoupit a postoupil díky tomu, že měl štěstí a byl hrozně produktivní. Já úplně s tím úplně souhlasím, kdybych to doplnil, ale je to strašně nesmyslný, kdyby se ta skupina hrála znovu, tak podle mě postoupí Slavia a asi z prvního místa, potom nevím, aby to bylo dál a souhlasím s tím, že ten Sivas si to jak fotbalově nezasloužil. Bodama to už je jiný příběh, tam je to který vlastně rozhoduje. Tak, tam je to jako strašně o detailech, tam kdyby se strašně detaily staly jinak. Dejme tomu jenom taková malá věc, kdyby Lukáš Provod prostě proměnil tu penaltu v té 93. Tak dneska tady Slávii stačí remíza a hraje vlastně úplně v klidu a věřím tomu, že jak by jim stačila remíza, že by tady 3-0 přejeli. Jo. Úplně v pohodě. Pak vlastně doma z Kluží, jo, obrovský jako tlak, velký množství střel vlastně i v Kluži, jo, to samý, ten vlastně golman, ten skufet, ty Kluže, to byly dva jako skvělý zápasy vodně, jo, který on zachytal. Přitom to není jako za mě nějaká extra třída golman, já si to třeba pamatuju, on vlastně loni chytal v Apoeli Nikozia, takže já jsem i proti němu hrál vlastně loni v kyperské lize a ten Apoel loni neměl dobrou sezónu. Ani on jako tam neměl dobrou sezónu v tom Apoelu. Přitom on byl jako velký talent, v 17 chytal za Udine, prostě stal se jedničkou Udine, pak už vlastně nikde pořádně nechytal, až teďka v Apoelu, teďka v Kluži. Ale ty dva zápasy proti Slávě, on byl prostě neskutečný. Tam ukázal, že něco v něm jako musí být. Jo? Takže i taková ta, že jako jemu se to extrémně povedlo proti té Slávě, oba dva ty zápasy. A třeba když jeli na Sivaspor, tak tam dostali 3 góly a viděl jsem to a tam prostě on zase nezachytal, jo? Takže jsou to takový hrozný detaily, který rozhodnou vlastně o, buď řekněme skoro o studě, anebo vlastně úplně pohodovým postupu
a dneska bychom se tady bavili úplně jinak, kdyby třeba jenom Lukáš provodal tu penaltu. Každopádně ono asi mluvit vyloženě jenom o smůle, vzhledem k tomu, jak Slavia prolezla vůbec do té skupiny s odřenýma ušima, teda totálně, zvlášť když si vezmeme ten dvojzápas s Panathinaikosem, ale konec konců i s Rakúvem, to bylo velmi šťastné, když si vzpomenu na to, že Rakúv tam nedal nějakou tutovku na 3-1, říkám to správně, v tom prvním zápase, nebo 3-0, teď si nejsem schopný to vybavit. Nesrovnalo se to nakonec ve výsledku? Jakože spravedlnosti bylo učiněno zadost, nebo něco v tom smyslu? Já vím, že ty ve spravedlnost nevěříš. Ne, jo, já věřím. No, takhle, ta Slavia nebyla přesvědčivá a říct, že si to nezasloužilo by, nezasloužila by, nebylo pravda. Prostě ta Slavia udělala takový chyb, nebo nebyla natolik dobrá, aby jsme teď mohli říkat, to je prostě fakt smůla a vlastně jim tleskat, to by bylo úplně, to by byl růžový brejle z nejrůžovějších. Ano, už od předkol to kodrcelo a teď to dokodrcelo. Ale ne kam mělo, ale o co si to říkalo. Řekni mi, Zdeňku, myslíš si, že ve Slavii sněli o tom finále v Edenu? Ta konferenční liga. Jestli to měli v hlavách. Jasně. Jako. Myslím si, že když jim to jako přidělili, tomu Edenu, tak to tam určitě všichni měli, jo, když vlastně se na to podíváme, tak ta konferenční liga, jsme se tady o tom bavili, je přesně ta soutěž pro týmy, jako je Slávě, nechci říct pro ty týmy, ale pro to, aby ta Slávě to mohla vyhrát, jo. Když se dostane do Ligy mistrů, těžko bude postupovat ze skupiny, když se dostane do Evropské ligy, možná postoupí ze skupiny, ale těžko se bude dostávat prostě do semifinále, jo, i když byli v Laufu ty minulý roky, ale stejně, už tam jsou prostě dobrý týmy, větší týmy. Ale když se koukneme i na to složení těch skupin té konferenční ligy, na týmy, které tam propadnou z Evropské ligy, tak si myslím, že to je přesně ta soutěž, o který můžeme říct, že Slavia, kdyby byla v Laufu, jako byla poslední roky v Evropě, tak by ji mohla vyhrát. Ale museli by se stát všechny ty věci prostě tak, aby oni měli štěstí a oni tomu šli naproti. Muselo by to všechno do sebe zapadnout. A viděli jsme tady, v podstatě nezapadlo nic v té skupině. Každopádně, myslíš si, že to pro Slávy vlastně bude dvojí zklamání tady z tohoto pohledu, že přece jenom ten nějaký sen o tom Edenu se rozplynul, když to takhle mám říct velmi novinářsky? Rozumím, tak pro ně je obrovský zklamání, hlavně tady to. Oni to, myslím si, i berou vnitřně trochu jako ostudu, protože viděli se jako vítězové té skupiny, vlastně oni tam viděli ten Eden někde v dálce a říkali si, jo, tak dobrý, až skupinu to máme vyřešenou, tam jdeme dál a potom asi to tak může být, že dojdeme fakt daleko. Snili si o daleké cestě a ten Eden to byl takový sen, který se podle mě neodvažovali říkat moc nahlas, ale v hlavě to někde měli. Jestli to je jako tuplovaný zklamání tím Edenem, takový podstržený zklamání, spíš než tuplovaný. No. Viděl jsi tam nějakou podcenění té skupiny ze strany Slávie, že už vlastně byla tak trošku, řekněme, namlsaná těmi minulými sezonami, kdy prostě vždycky nakonec postoupila proti těžším soupeřům papírově, tak jestli možná nedošlo k tomu, že teď samozřejmě vlivem toho, koho dostali v té grupě, tak si možná mohli říct, dobrý, tak pojďme se soustředit na ligu, protože ta nám utekla, a tu evropskou konferenční ligu nějak kupeme? To si myslím, že ne, že prostě Slavia byla akorát v jiný pozici, najednou byla favorit a vlastně tady ta česká veřejnost to tak vnímala. Vnímali to tak, bych řekl, i ty soupeři v té skupině a je úplně něco jiného jet vlastně za takovýhlema soupeřema, dá se říct, na východ. Jo? Ta Slavia vždycky přišla nerada jako i trenér Trpišovský neradí jako jezdí na ten východ k těm zápasům. To jsem se chtěl, to bylo jako jedno z těch témat, to se ještě dostaneme. Oni mají vlastně rádi jako jo, jet na ten západ, ty krásný velký stadiony, jo, a tam ta Slavia se rovnat i s těma týmama, jako byl ten krach Henk prostě, jo, a tady s těma týmama, než vlastně tady, kdy tady pro ty týmy v té skupině vlastně ta Slavia je už dneska takový ten jako tady v té skupině, tak tady v té skupině už je Slavia ten nejvíc vlastně západní klub, ten, který je nejvíc. A oni se jdou rovnat jemu. A Slavia byla v nový pozici a ať jsme si mysleli, že to vlastně zvládne, tak možná i tohle mohlo přispět k tomu, že na ní padla trošku taková ta deka jako z té pozice toho, že je favorita, že vlastně musí. Když si vzpomeneš na to, když jste hráli Evropskou ligu s Libercem pod Jindřichem Trpišovským, on hodně řeší soupeře
kolikrát jako trenér řekne, koho si přeje do skupiny a tak dál. Bylo třeba znát, když jste jeli někam, kde jste věděli, že to bude těžký, takže z něho třeba sálalo to, že hele, jsem jako moc nejedu rád, nebo že tady to bude složitý, zatímco prostě právě ta západní Evropa byla o tom, hele, kluci, tady se můžete předvíst. A vlastně, jaký byl váš přístup, když to srovnáš, jedete do Chorvatska nebo prostě někam na Balkán versus jedete prostě třeba do Nizozemska, Belgie, Francie a tak dále? Tak na nás to jako úplně on nepřenášel samozřejmě, což já se byl i hloupý od něj, že jo, my jsme jako, tak to nemyslím, jako, že by to mělo být hloupý, ne, ale jako, že jsme určitě necítili jsme z jeho chování, že byl radši, když jsme jeli na Groningen, než někam prostě do, jasně, když jsme hráli s Karabachem. Jo. To jsme jako necítili. Navíc tenkrát si myslím, že to bylo taky jiný. Pro nás vlastně všechny, jak hráče, tak i pro něj, jako pro trenéra, pro celý ten jeho realizák, to vlastně bylo něco novýho. Takže my, i když jsme jeli prostě na Karabach, jo, do Azerbajdžánu, tak to bylo prostě jako wow, jedem někam. Když to dneska, prostě oni jsou trošku jako namlsaný tím, jo, hráli San Siro, No Camp, jo, jeli na ostrovy prostě Leicester, Sevilla, Arsenal, Chelsea, jo, takže už si umím představit, že samozřejmě na to Balkany nejedete jako tak natěšený jako na Stamford Bridge, jo, ale my jsme tenkrát samozřejmě jeli natěšený v podstatě všude, protože jsme se těšili, my jsme byli kluci, kteří ještě před rokem hráli druhou ligu, prostě on byl trenér, který před rokem trénoval druhou ligu. Byli jsme natěšení, že nám prostě ušijou saka na míru a už to žižkovský lid. Tak, my jsme to prostě těch tepákovek a že někam pojedeme. Takže tenkrát si myslím, že pro nás vlastně byl svátek jako každý ten výlet a moc se nerozlišovalo, kam to je. Když to dneska si umím představit, že ta Slávě samozřejmě radši pojede prostě na západ, než na ten východ. Na jaře to bude tak, že Slavia pojede nejvíc na východ. Nebude. No, nejvíc na východ pojede, jestli to se to promítám v hlavě správně, tak maximálně do Ostravy, že jo? Kde vlastně už hrála ještě ke všemu na začátku sezóny, takže to bych už se teďka musel geograficky trošku přeskládávat. No nic, prostě to bude v České republice. Do Karviny na pohár teďka ještě pojedeme. To je pravda. Ještě máme nadstavbu, takže možný je všechno. Bereme to jako jaro. Ale ne, Ondro, myslíš si, že to trošku svým způsobem může Slavii i prospět, že nebude hrát na jaře poháry, že se třeba může víc vykrystalizovat představa o tom týmu, že může víc natrénovat věci, které pak prodají v lize, potažmo potom. Prostě budou mít zimu bez toho, aniž by přemýšleli o něčem jiném, než jenom o lize. A menší šance na zranění, možná menší únava, no je to úplně tradiční otázka, jestli vyřazení v pohárech. Ty už to znáš za ty třeba roky. Třeba tradiční otázka pro Spartu, aby byl trošku mízlivý, jo? Ty mají celou sezonu v pohodě. Skoro celou. Tak tam musíš řešit potom. Já myslím, že když se týmu daří a je v laufu, tak to v té lize nevadí, pokud teda fakt nesedne nějaký sled zranění hnusných, který ten tým nějakým způsobem vyřadí nebo zdevastujou, tak to nevadí. Slavia, když jela ty své sezóny, tak zároveň bývala i mistrem. Jo? No, zase na druhou stranu ona to ztratila, že jo, v té minulé sezóně, právě na základě toho, že hrála nějakých 6 zápasů v konferenční lize. Nevím, jestli se to podepsal, ale chci říct. Konec sezóny prostě byl už několik sezon i v té lize pro Slávii hodně krušný, že jo? Chci říct, může to být výhoda, ale není to jasně dané, že se teď Plzeň má o to víc bát. Nemyslím si. Myslím, že no a pak kdyby ta Slávia jela nějakou hezkou vlnu v té Evropě, že to může nabudit a do té šatny hodit takový entuziasmus, který pomáhá i v lize. Na druhou stranu, a teď ještě budu argumentovat tím, co jsem tady zkusil nadhodit, tak máme tady mistrovství světa, podzim je výrazně kratší, než bývá normálně. Myslíš si, Zdeňku, že to opravdu teď bude vlastně důležité pro Slávy i to, že ty zápasy v lize, ono se jich i víc nahustí, že v tom programu, že je může třeba zvládnout líp? Tak, nebo přece jenom souhlasíš spíš s Ondrou? Jasně, já vlastně souhlasím s Ondrou a chci doplnit jednu věc, že i z pohledu hráče, když hrajete dvě soutěže, tak je to skvělý. A je to skvělý, když jste vlastně zdravý. A nemyslím jenom ty zranění hráče, který jako nejsou k dispozici, jako nevím, Provod, Ševčík, Holeš a takhle. Ale tam je prostě určitě dost hráčů, kteří prostě hrajou, ale mají nějaký menší zdravotní problém, se kterým hrajou. To je prostě, jo, málo kdy, když hrajete dvě soutěže, vás vlastně jako nic nebolí. Navíc po těch letech asi teďka. Tak, jo, a teďka je ten jako nahuštěný program, jak jsi říkal. A vlastně
když jste zdravý a fakt vás nic nebolí, tak je to skvělý, protože hrajete prostě čtvrtek, neděle a máte pozápasový trénink, předzápasový a snažíte se být jenom vyladěný na každý zápas. Ale jak máte vlastně nějakou i jako menší bolístku, tak už musíte prostě vynechávat tréninky, jo, musíte hrát pod nějakýma práškama, injekcema, něco takového. A vlastně některým těm hráčům by to mohlo pomoct, to, že Slávie nebude hrát poháry, jo. Hlavně těm, kteří jsou třeba trošku jako nakřápnutý, tak vlastně budou mít mezi těma zápasama čas se dát do pořádku a Slávie třeba bude mít prostě víc hráčů k dispozici pro tu ligu. A nakonec to může být jako ta alfa omega toho, že někde ten bodík úrovek, kde by ho třeba neurvala v té lize. A věříš tomu, že by to Slávii teda mohlo pomoct v lize, to, že nebude hrát evropský poháry, teda když svědomím toho, co teďka říkáš? Tak, já si myslím, že jestli to může v něčem pomoct, tak prostě po zdravotní stránce. Hmm. Jo, že oni i teďka prostě perou se s tím, mají jako celkem lazaret tam, hlavně prostě mají vlastně 5 středních záložníků vyřazených, takže musí teda vlastně přes zimu dokupy. A kdyby oni šli nějakou tou cestou toho, dejme tomu, bylo by to krásný, že by šli do toho finále, té konferenční ligy, tak pořád by to bylo navíc nějakých, já nevím, třeba 6 zápasů, jo, který tam můžou být znát, takže jestli to má nějakou výhodu, tak jako v tom zdravotním stavu toho kádru, který ti pak může pomoct té lize. Co po finanční stránce, protože Slavia musí prodávat, dá se očekávat, že by teď i v zimním přestupovém období měla zúžit ten kádr, když už se teď bude soustředit jenom na dvě soutěže, tedy Českou ligu a Český pohár. Myslíš si, že tohleto hledisko bude pro sešívané taky důležité, že si vlastně může udělat větší třeba představu o tom kádru? Větší představu si udělat může, na druhou stranu líp se prodává, když hrajete Evropu, jo? A když tam něco předvedete. Tady za to zase nebyl to výsledkový propadák, herně jsme si řekli, ale že byste někoho prodali na základě tady toho? No kdo by byl za vás oba prodejný? Protože hodně se mluví o Jarovi Sorovi, který... Proč teď, jo? No jasně, no. Ale to Jaro měl skvělé, taky si třeba Slavia neprováhala tehdy nějaký reální moment pro to, aby ho prodala, že jo? Prováhala. Myslím, že určitě prováhala. A vlastně, nevím, dneska to asi už budou vidět oni taky. Ale může se stát samozřejmě, že Slavia nějak dojede ligu příští rok, nevím, postoupit do ligy mistrů, do Evropské ligy, Jira Sor tam zase vyletí a oni ho prodají a můžou si říct, ha, to jsme to jako udělali dobře, jsme ho tenkrát neprodali. Ale úplně si to nemyslím. Myslím si, že to prováhala, že prostě v tom laufu měla střelit a vlastně přijde mi ta analogie stejná jako vlastně se Simou, který přišel vylít. Podle mě ty výkony vlastně nebyly tak dobrý, jako byly ty jeho čísla. Přišel první zájemce a oni ho vlastně střelili. Jo, a no to ještě jako ho mohli střelit v té zimě, že jo, konec konců. A jasně, tam si Jaroslav Tvrdík říkal 50 milionů eur. Tak, ale myslím si, že prostě by ho jako už nestřelili potom takhle. A vidíme to, že on vlastně v tom Brightonu jako jo, tam jako by se neprosadil. V druhý lize teďka je vlastně v té Francii, já myslím, že jsou dokonce poslední ten tým. Takže jo, vlastně přijde mi, že s ním to trefili skvěle. A vlastně s tím storem to zatím vypadá, že to netrefili. Možná tady za rok budeme sedět a nebude to pravda. Ale teď bych si tipnul, jako, že měl odcházet. No, s kým to trefili 100%, tak byl Tomáš Souček, kterého dlouho nepouštěli a samozřejmě ohledně toho panovaly i diskuze, do kterých se hodně často zapojoval kolega Honza Podroužek a byl trošku na štorce se slavistickými fanoušky tady v tomhle tom ohledu. Ale právě, když si přidáme Ondřeje Koláře, kde se tady toto hledisko taky dá přidat, že tam už minulý rok o něho mělo zájem Nice. Další hráče bychom tam určitě taky nějaké našli, které Slavia mohla za ty roky prodat a neprodala. Myslíš si, že nad tímto hlediskem by taky měla Slavia popřemýšlet, nebo je to jenom schoda nějakých náhod? A měla by stále si stát za tím, že měli bychom mít co nejsilnější kádr a je tedy potřeba nějaká kontinuita. To bude věčná debata, věčná otázka vyladění v českých klubech. Ono i jinde samozřejmě, ale v českých klubech samozřejmě výrazně víc. A ve Slávi, která už se úplně nemůže opřít o čínské peníze, tak fakt takhle musí přemýšlet. Myslím, že zatím hodně jsou dvě věci. Jednak Jindřich Trpišovský, který to možná řekne líp Zdeněk, ale že umí, že on má rád ten kádr široký, nerad se zbavuje logicky těch svých opor, že to umí dobře vysvětlit na vedení. A potom
takové nastavení Jaroslava Tvrdíka, který rád navenek ukáže, že podívejte se, ta Slávia, my nemusíme prodat, my si jdeme za těma výsledkama, jsou pro nás důležitý červeno-bílý srdce a já teď budu fanoušci pro vás oblíbený. To si myslím, že to je mimochodem docela silný, jaksi silné nastavení v hlavě Jaroslava Tvrdíka. Tady to, když se spojí, tak to dopadá, takže neodejde Kolář za, jestli se pamatuju, 400 milionů, nebo to přestřelou, to jsou ukrutné. Nějakých 10 milionů eur to určitě bylo. Možná i víc to bylo. To bylo, no. Prostě ukrutní peníze a už se to nikdy nebude opakovat, podle mě. A bylo to prováhání a nebude se opakovat tam bitka na Koláře, ale podle mě se bude opakovat, pokud teda nenastane fakt těžká finanční nouze, bude se opakovat to, že nebudou prodávat hráče včas, si myslím. I přesto, že z hlediska rozpočtu je asi Slavia o dost méně zajištěnější než ještě před nějakými 3-4 lety. Myslíš si, že tohle to třeba, když jsme to viděli vlastně na minulém létu před rokem, tak že Slavia bude prostě nucená do toho, aby některé své nejlepší nebo nejnadějnější, nejlépe střelitelné hráče prostě dávala pryč, když tak řeknu. Myslím si, že jo, protože prostě je to neudržitelný, jako držet si tyhle ty hráče. Musíte, za mě vlastně je za rok, za dva třeba prodejný zboží Ousou, jo, který má ten věk a má už i v tom prostě CVčku, už tam je nějaký častý Slávy, byl to, řekl, kapitán švédský, 21. A vlastně to je přesně ten věk, kdy on má sem přijít, odehrát dobrý 3 roky ve Slávy a vlastně jít na západ někam. Ale všechno závisí na tom, jak ta Slávy bude hrát v Evropě. Je to jako blbý, ale nikoho prostě moc nezajímá, že ta Slávy tady jako vyhraje mistra, jo? Ale každý si to srovná s tím, Slávy nejlíp zase dělala reklamu ve světě, když hrála tu skupinu té Ligy mistrů. Sice tam byla poslední, ale bylo to úplně něco jiného jako než Plzeň, to pojetí toho fotbalu. A oni dokázali se vyrovnat Dortmundu, dokázali se vyrovnat prostě Barcelona v některých momentech. Přijde další rok a oni hrajou skvěle v té evropské lize. A vlastně všechny ty týmy na západě se koukají na to srovnání s těma týmama na jejich úrovni, takže se koukají, řeknou, nevím, chceme plásnu Alexe Krále, jo, tak se koukneme, jak Alex Král hrál proti Sevě, koukneme se, jak hrál proti Chelsea a podle toho vlastně ho budeme brát. A těžko ty týmy z toho západu, ty dobrý týmy, si vlastně vemou hráče na základě toho, že Slávie porazí Spartu 4-0. Spartu 4-0, jo, na tom základě si ho možná ještě vemou, ale to je jeden zápas. Ty musíš opakovat ty výkony v té Evropě. A když budeš opakovat výkony proti Budějovicím, Pardubicím a tak, tak pro ty týmy to jako za stolik neznamená. Oni potřebují to srovnání s tou špičkou a to je pro Slávy ani ne, vlastně ta konferenční liga by to muselo být se fakt dostanou daleko, ale musela by to být ta evropská liga, nejlíp ta Liga mistrů, aby zase přišla taková ta vlna těch slávistů, co prostě odejdou. Zahraničí se hodně mluví o tom, že teď vlivem mistrovství světa i ten program byl o dost nahuštěnější na podzim a samozřejmě to mělo velký vliv i na program evropských pohárů, prostě který by normálně ještě trval měsíc. Myslíš si, že to mělo vliv i na to, jakým způsobem se Slavia prezentovala právě v pohárech, že třeba by dokázala líp nabrat formu v lize během nějakých 3 zápasů v řadě, kdy tam nemá žádné poháry mezi tím a pak by prostě třeba na tu Kluž přišla vyladěnější, nebo třeba teď na ten Sivas vyladěnější, že by se dokázaly některé ty chyby eliminovat víc? Nemyslím si, já bych řekl, že ten začátek jim prostě nějak utekl, celý to nastavení, hledání, ideální sestavy, nějaký osy a nemyslím si, že by to bylo ovlivněné tím, že měli v hlavě, že bude nahuštěnější program, řekl bych to. No spíš potom jako při tom, když to posoudíš třeba, nebo zkusíš si to představit na sobě, Zdeňku, myslíš si, že ten program byl teďka opravdu jako výrazně náročnější třeba pro Slávy než v těch předchozích letech? Já bych se vrátil vlastně k tomu, co jsem říkal. Když jste zdravý, tak je to super. Jo? A když jste zraněný nebo napůl zraněný, tak je to prostě blbý. Protože to prostě přecházíte, netrénujete nějaký trénink, který potřebujete trénovat a nejste na tom tak dobře, ani v hlavě se necítíte tak natrénovaný. Víte, že vás něco bolí. Takže si myslím, že Slávii by to pomohlo, kdyby nebylo to mistrovství světa. Hrálo by se to díl, pomohlo by jim to, že by měla nejspíš širší kádr. Nevíme, kdyby se teďka hrál zápas vlastně konferenční ligy, kdyby se hrál v podstatě za měsíc, by se mohl hrát klidně to poslední kolo.
tak třeba by za 14 dní už byl někdo zdravý, jo? Ševčík by byl třeba zdravý, možná by, a třeba by to byl ten jazyček na těch vahách, který by jim tam pomohl. Jo? Takže myslím si, že by to pomohlo, že by možná měli někoho zdravýho a mohli by vlastně nabít víc tu sestavu, nabít v uvozovkách. No a ono se to nabízí vlastně takhle přemýšlet i zpětně, protože když Slavia uzavírala soupisku pro základní skupinu konferenční ligy, tak tam nedala Jakuba Hromadu a Václava Jurečku, kteří v té době zápolili se zraněními, nebo alespoň tedy Jakub Hromada, jestli to říkám správně. Myslíš si, že právě ten zdravotní stav tam byl to primární hledisko, na které Slavia hleděla, nebo... Kdyby se na to dneska díval zpětně, zrovna ti dva teď vylétli v těch posledních týdnech v lize, tak měli tam být třeba na úkor, když řeknu třeba dneska Krist Tiehy zase moc nezaujal, ostatní hráči Everton vlastně se taky potýkal s zraněními, tak taky moc ne. To je hrozně těžký, jako po bitvě je každý generál a teď si vlastně můžeme říct, sakra, proč ten Jurečka tam není, když on je teďka útočník číslo jedna. To samý Hromada odehrál poslední tři zápasy, řekl bych nejlíp vlastně v životě nějakou část, jo, kterou jsme ho možná viděli hrát, tak proč tam není. Ale když se koukne na ten čas, kdy oni tu soupisku uzavírali, tak zmínil si třeba Tiehy, jo, tak v tu dobu vlastně Tiehy byl nová posila, v přípravě si jako jevil hodně dobře. A vlastně v tu dobu by asi bylo jako trošku bláznoství, kdyby vlastně Tiehy šel ven z té soupisky a šel tam Kuba Hromada. Jo. Ostatně takhle to bylo vlastně i už dřív s Abdallahem Simou, že jo, který tam šel na úkor tehdy, to snad byl Laco Takáč, že jo, což byla taková, řekněme, osvědčenější volba v nějakou chvíli, ale teď možná přece jenom ta rovnováha v tom slavistickém kádru, ten poměr třeba, který asi většinou má být u těch dominantních týmů zdraví mezi procentem třeba domácích a zahraničních hráčů, tak myslíš si, že tohle to byl taky třeba ten bod, kdy Slavia mohla být obezřetnější, nebo je to prostě teďka opravdu to po bitvě generálu? Bavíme se třeba zase o Hromadovi stále, nebo stále o Hromadovi Jurečko. Hromada Jurečka versus právě třeba řeknu Everton Tiehy. Jasný, tak Hromada, kdo by si myslel, že Hromada bude, já nevím, když to přeženu záložník číslo jedna, ale uvědomi si, oni tam tehdy měli, když tak mě opravte, Holeše, Provoda, Ševčíka, Traoreho, on byl, jestli byl pátý, šestý Tiehy. Tiehy před ním určitě na začátku sezóny variabilnější. Myslím si, že v deníku Sport by to asi pan Trpišovský schytal, že tam píše Hromadu a vynechá jedno z těch pěti, co jsem říkal. Přesně. Nechci jít do toho skákat, přesně to říkáš. Když souhlasíš, tak můžeš. Ne, úplně přesně. Vlastně tehdy na začátku sezóny, kdyby vlastně koukoliv z té pětice těch vlastně jako středních dvou záložníků, těch šestek lomeno osmiček, tak přesně jak říkáš, Hole, Ševčík, Provo, Traore, Tiehy v tu chvíli a vlastně Hromada šestej v řadě, celkem jako bych řekl jednoznačně, šestej za nima. A teď koukoliv z nich bys vlastně vyndal a dal bys tam Hromadu, tak jako každý si v tu chvíli řekne, že to je špatně. Jo. Samozřejmě ty nikdy nevíš. Neperspektivní hráč. Ale ty nikdy nevíš, prostě, že se ti prostě najednou zraní a máš čtyři z nich zraněný. Prostě Traore, to je taky pro velký zápasy skvělý, jo. Ševčík, Provod, Holeš. Ty vlastně, kdo může říkat, že ten hráč bude za měsíc zraněný? Ty jako vůbec nevíš. Takže vlastně v tu chvíli si myslím, že to bylo naprosto logické rozhodnutí. Jurečka si myslím, že byl zraněný. Ten tam nebyl kvůli. Jurečka byl zraněný navíc na začátku sezóny a v té přípravě nevypadal tak dobře, jako vypadá teďka poslední kola. Tenkrát se asi sázelo spíš na Sora, jo. A ty tady třeba říkáš na úkor třeba Tiehy Everton a neumím si představit, že vlastně přivedli Evertona za velký prachy, v podstatě jako top letní posilu a nejenom by ho nenapsal na soupisku. Já to jenom soudím podle výhledem na obchodování. To není můj argument, jenom když se vlastně člověk podívá na to, jak to tady končí a dneska si vyhodnocujeme ten zápas přínos těch hráčů ve skupině, tak ale vlastně jako je přesně to, co vy říkáte jako na bílej. Když se na to podíváš dneska, tak to třeba takhle řekneš, ale vlastně představe si to, že oni přivedou Tiehyho a Evertona a za 14 dní mají dělat prostě nějakou soupisku a oni by je tam nenapsali. Ještě kor toho Evertona, který ho vlastně přivedl jako top ofenzivní hvězdu, tak ta veřejnost prostě sešívaná, ta by jako je sežrala, že jo? To jako v tu chvíli to bylo nelogické. No ale jako tím se nám zase samozřejmě otevírá další věc a asi už dneska poslední, když bychom tady mohli sedět strašně dlouho a probírat to ze všech různých úhlů pohledu a mě to hrozně baví s váma tady se o tom bavit, ale vyhodnocení teda toho letního přestupového období, jestli už máme dostatečný vzorek zápasů na to, abychom si řekli teda přece jenom,
když se bavíme o tom, že Everton ty hry až tolik zatím nezaujaly, samozřejmě tam se třeba na Evertonově projevilo to zranění, které utrpěl vlivem zákroku, teď to bylo tuším v zápase se Zlínem, že jo? Takže to se ani nespůsobil nějak sám nebo něco takového, i kdyby si to způsobil sám, tak to je samozřejmě jedno, ale vezmeme si Eduarda Santose a další, kteří přišli, David Douděra, řekl bys teda, že zase možná to nebylo úplně ideální přestupové léto ze strany Slávie. Tak rozhodně se to nabízí. Haupt trefa žádná tam není. Byť, jak už jsem říkal, u Evertona, nebo ty jsi to i teď říkal, tam já tomu furt věřím. No, ale nikdo nepřišel, aby zachránil Slávii v konferenční lize. Nikdo takový tady není. No. Já bych řekl, jako nikdo není, jak jsi říkal u toho Evertona, nikdo není jako vyložený flop, že by byl prostě, že by byl úplně mimo. Ale nikdo z toho prostě nevystřelil. Možná, jako se můžeme bavit, že z toho možná vystřelil, ale to jsou poslední tři týdny. To je jako hrozně malý vzorek na to hodnotit, jako Venca Jurečka, jo, který mu se povedlo derby, povedlo se mu to na Bohemce, ale nemůžeme soudit podle dvou zápasů. Na začátku taky nehrál dobře. Jo. Takže vlastně to není tam jako vyložen nějaký flop, ale asi nejvíce čekalo, řekl bych, od Evertona, jo, a vlastně od Santose. Řekl bych, že tady ty dva byly vlastně vzhledem i k tak, jak hráli loni, jak jsme na ně byli zvyklí, vzhledem k tomu, za jaký peníze přišli, tak se asi od nich čekalo nejvíc. A za mě vlastně z těch hráčů, co přišli, tak možná nejlíp do toho zapadá Douděra, jo, jako na pravém beku, od kterého se vlastně asi tolik nečekalo, ale on vlastně do toho naskočil a dá se říct, že hraje stabilně. A zatím z těch hráčů se mi jako jeví jako nejlepší posila. Já ještě, jak tady padlo, že nebyl žádný flop, no možná ten Santos se k tomu blíží, jo. Byť já tam u něj vidím potenciál a podle mě to je superový hráč, uvidíme, snad už přestal zranění i nedůvěru nebo odstup od slavistického vedení. Tam já věřím, že ještě furt může být dobrý, ale podle mě se k tomu flopu zatím blíží i tím, co vlastně způsobil ztráty a tak dále. Já jako věřím tomu, že ten Santos nebude flop, jo? Protože zažil jsem ho i proti němu jsem párkrát nastoupil prostě v lize i v přípravném zápase a on je přesně ten typ stopera, který ho jako Jindřich Trpšovský má rád, jo? Takový ten herní stoper, akorát prostě teď jako nepoznal úplně tu hranu a prostě se mu to vymstilo. Vymstilo se mu to v tom nejhorším možným zápase s tou Plzní. A trošku až jako si myslím hodně jako surového to vedení v čele jako s panem Tvrdíkem setli. Jo. Ale myslím si, že oni jako se na tom takhle domluvili, že ho takhle setnou, ale nemyslím si, že by ho setli tak, že by nad ním zlomili hůl. Že to byl jako velký styčený prst pro to, aby to bylo lepší, protože oni si myslím, že z něj všichni cejtějí, že to může být lepší. Oni ho vidějí každý den na tréninku a vidějí ty jeho schopnosti. Takže oni vlastně mu ukázali ty a teď oni od něj čekají, a já to taky čekám, že prostě za dva roky to bude lídr jako slavistický defenzivy. No každopádně uzavřu to úplně pro dnešek otázkou, teda když se vlastně promítneme to letní přestupový okno, tak bavili jsme se tady o hvězdných válkách mezi Slávy, Spartou a Plzní, všichni posilovali jak diví. A kdo z těch hráčů, které je vyloženou jako posilou pro ten jednotlivý tým nějakým tím X-faktorem, tak můžeme se bavit o Plzni a její jízdě v lize, kde Válca Vymelka s Adamem Vlkanovou předvádějí výborné výkony, bych řekl za sebe. Otázka, co v Evropě a otázka, co vůbec mohli zmoct v Evropě. Ale stále jsou to hráči, který může 27, 28, že jo? Takže to není jako někdo s nějakým potenciálem, že by vyloženě mohli jít do Bundesligy. Tak se tady zase otevírá ten argument pro ten přebraný trh český. Další věc, že máme tady po třech letech jaro bez českých týmů v Evropě. Jestli ten český fotbal trošku jako nezažívá po letech vzestupu určitý útlum klubový, teda mám na mysli. Takhle, tak k těm přestupům žádný Haaland tady není, nebo někdo, kdo by prostě tak se mu podařil vstup z posil jako jemu Manchester City. Souhlasím s tím, že Vlkanova, u něj se můžeme bavit, že nějak zapadl do toho týmu a k tomu ústupu
Takhle, kromě Slávie, já tam vlastně nevidím ani ten nástup, jo. Tam Slávie já beru jako ojedinělý relativně případ, kde fakt bych dal kredit panu Trpišovskému, byť dneska letos teda v téhle sezóně to nevychází, že ten z té Slávie udělal něco konkurenceschopného v Evropě. Ale jinak to já považuji za výjimku, bohužel, a nějaký vzestup klubového fotbalu v minulých letech bohužel nevidím. Vnímáš to podobně? Vnímám to úplně stejně, jako to říkal Ondra. Já se vlastně k těm posilám. Ta Slávie, pokud nedokáže ty posily teďka zapracovat, tak pro mě ztratí trošku takovou tu auru v tom českém fotbale. Ona měla tu auru, že z těch top 3 týmů byla ta Slávie, která vlastně dokáže ty posily zlepšovat a posouvat dál do reprezentace, a dokáže posouvat a prodávat prostě na západ, jo. A teďka, když byste měli hráče v lize, o kterého by se zajímal prostě Sparta, Slávie, Plzeň, tak být v kůži toho hráče, tak nejblíž k jeho jako nějakému, protože se chce rozvíjet, chce jít do té repre, chce jít na západ, tak nejblíž vlastně k tomu výběru by za mě byla Slávie. Protože se kouknu do historie a vidím si, a přivedla, nevím, Alexe Krále, jo, přivedla Masopusta, přivedla, jo, a všichni jsou v repre, šli ven a tak, když to ta vlastně Sparta poslední 3-4 roky, ty posily se jim moc nedaří. Ta Plzeň taky jako neprodává na západ, nedostává úplně ty mladé kluky do repre. A když ta Slávie teďka jako se jim to nepovede, tady to přestupový období a nikdo z nich vlastně nevlítne, nebo znova v létě budou mít další šanci, jestli do toho zase hodně hrábnou, tak vlastně přijde o takovou tu auru toho top jako tady a když se budeme bavit, nevím, o Ševčíkovi z Brna a teď ho tady ty tři top týmy prostě ho budou chtít. A on si řekne, je mi, nevím, 20 let, chci hrát za repre, chci jít na západ. Komu naposled se to povedlo, kdo šel do Sparty? Jo? Hmm. Že by tam prostě dvě sezóny fakt odehrál a šel ven. Komu do Plzně? Komu do Slávy? A v té Slávy tohle vždycky bylo. A pokud Slávy to vlastně nedokáže s těmahle posilama, co udělala tohle léto, tak by mohla přijít o takovýto výsostný postavení z té top trojce, když se budou vlastně všechny tři týmy zajímat o, jak si řekl, ten trh tady není velký, o jednoho hráče z týmu, jako je Brno, Jablonec, Liberec. Tak ta Slávie furt je za mě jako trošku vepředu, protože ten Trpišovský a Slávie dokáže ty hráče zlepšovat a posouvat o level vejš. Ty dva týmy zatím moc ne. A Slávie, když prostě tohle nedokáže, tak vlastně spadne na jejich level. No, ztratí auru, rozumím tomu, obecně souhlasím, ale já bych řekl, že ji neztratí, jenom že zapochybujeme, nebo řekneme si, aha, tak oni nejsou stoprocentní, řekneme, ale jako kdybych já byl ten Ševčík a měl tenhle plán, jako že ho musí mít, pokud není mimo, a jít někam vejít do České ligy, pak do ciziny nebo do repre, tak furt volím tu Slávy, jednoznačně no, teda. Jednoznačně teďka, ale pokud ty Slávy by se, nechci říct úplně, že se jim nepovedlo to přestupový období, protože jsme říkali, je to malý vzorek zápasu. Ale kdyby to takhle skončilo, ta sezóna, ono se jim vlastně fakt jako nepovedlo. A kdyby se to stalo znova, tak té Slávě už se vlastně nepovedlo dvakrát za sebou a když se koukneme do té krátké historie těch dvou let, tak tam nebudeme mít žádný Alexe Krále, Tomáše Součky, Ládi Coufaly a takhle. A dneska už máme vlastně hráče, kteří třeba volí spíš Spartu než Slávě, že jo? Nebo jako takhle to aspoň říkali, jestli otázka, jasně, jestli tak to ono, to měla takhle, když prostě máš volit mezi Spartu a Slaví a nakonec půjdeš do Sparty, tak vždycky budeš do médií říkat, jo, jednoznačně jsem volil. Když půjdeš do Slávy, tak budeš říkat, jednoznačně jsem zvolil Slávy. Nikdy neřekneš, no já jsem tady radši do Slávy, ale nakonec jsem skončil ve Spartě. No ale už jenom to, že tam jdou takový hráči. Jasně, hráče, jasně, to bys byl blázen. Ale já vždycky jako srovnávám takový to, že šli v podobný čas třeba Masopust a Trávník z Jablonce, jo. A řekl bych, že ten Trávník v tom Jablonci, ještě si pamatuju, se proti sobě jako hodně hráli, že jo, Liberec a Jablonec, tak byl jako dominantnější než ten Masopust. A šli vlastně v podobný době, šli a každý si vybral, jo, jeden šel do Sparty, jeden šel do Slávy. A tak taky otázka, jako kdo o koho měl úplně zájem, jestli jako třeba Slávia měla zájem vyloženě o Trávníka. No, ale teď beru, ne, já neberu, že o něj třeba měla zájem, třeba neměla, ale beru to, že ten Trávník za mě byl o kousek dál než ten Masopust výkonnostně. A ten Masopust se za rok, za dva, za tři dostal prostě do reprezentace, hrál v základu na Euro, jo, a chvíli se říkalo i o West Hamu a bylo to tady tím směrem. A ten Trávník, až byl vlastně výborný fotbalista, byl v Laufu, tak vlastně z té Spartě, ta Sparta ho vůbec nedokázala jako využít tak, jak by chtěla, nedokázala mu jako, aby prostě rozkvet a aby šel taky do národňáku a šel taky prostě na západ, jo. Vrátila jako horšího hráče v podstatě. Tak a vlastně ty jako Spartě se to opakuje, mi přijde. Ona vlastně udělá dobrýho hráče z ligy, který je dominantní ve středně velkým týmu. Ona ho udělá
a vlastně se jim jako většinou nepovede. Jo? Já vlastně nemůžu si vzpomenout, že by Sparta vzala nějakého hráče, zlepšila ho, dostala ho třeba do repre a prodala dál, naposled jako mě napadá Hansko. Jo? Tak já myslím, že pro slavistické fanoušky, kteří dnes poslouchali to studio, tak to mohli zakončit aspoň na nějakou pozitivní notu, tady v tomhle tom ohledu, kterou si sem přinesl ty, že přece jenom na tom ještě nejsme tak špatně, když jsme vypadli teda z těch evropských pohárů. Ne? To si samozřejmě dělám srandu, ale to je poslední věc. Jedním slovem, který tým z letošních evropských pohárů, český tým, jeho cesta vás nejvíc bavila? Bavila, no... Tam je vždycky prvek očekávání, zklamání, samozřejmě z tady toho pohledu to Slovácko zaujme, jo? Protože nejenom, že udělá nějaký body s týmy, u kterých se to nečekalo, ale i protože oni nehrajou, jak teď to řeknu ošklivě, Slovácko z Uherského Hradiště, oni hrajou dobrý fotbal. Slovácko, jako strojměstí. Jako to Slovácko, který si vybojoval tu reputaci, tak já řeknu asi to. No. Samozřejmě, k předkola plzeňský v Lize mistrů zaslouží respekt, nepochybně. Sice to nebyly veletýmy, ale není sranda projít tolik předkol, jo. A tak to zaslouží respekt, ale jinak řeknu to Slovácko, budu se to bylo dlouhý jedno slovo, Zdeňku. Pardon. Slovácko. Dobrý. Tak s tímto se loučíme v dnešním e-sport studiu. My Zdeňka Folprechta přivítáme i během mistrovství světa jako našeho stálého experta. Těšíme se. Budeme vysílat nejspíš nějakých 12 zápasů právě v průběhu světového šampionátu, takže na to se ještě můžete do konce roku těšit. Z pohledu ligy ještě vás čeká i v sobotu studio eSport.cz a to s Miroslavem Mirkalem a na to se těšíme taky moc. A do té doby se mějte pěkně. Naschledanou. Naschledanou.